Zkusme přijít na to, jak je možné být součástí jednoho celku a být zároveň jeho stvořitelem. Ve skutečnosti zde není žádný rozpor. Abychom lépe pochopili tento božský mechanismus, podívejme se na život člověka, který je v něm scénáristou, režisérem a hercem zároveň. Od raného dětství, jakmile si dítě uvědomí svoji angažovanost v lidech kolem sebe, začne si vytvářet svou vlastní realitu. Podle povahy, temperamentu, smýšlení si začíná budovat jisté vztahy s rodiči, sourozenci, prarodiči, přáteli a známými, se svými vychovateli, asistenty, učiteli, s dětmi ve školce, pak spolužáky ve škole, spolužáky na univerzitě, s kolegy v práci, s milenci, manželi a manželkami, se svými dětmi, vnoučaty a celkově s každým člověkem, kterého v životě potkal. Celý jeho život, od narození až po smrt, je pro něho jediným celkem a je součástí tohoto celku. Obklopen obrovským množstvím velmi odlišných lidí, jiných částic téhož celku jeho života. A člověk žije svůj život tak, jak si ho sám postaví, jaký scénář napíše a jak jej uvede do života. Musím říct, že jen málo komu se podaří neodchýlit se od původní verze svého scénáře, plánovaného před narozením, protože život si neustále dělá vlastní úpravy a někdy tak nečekané, že zmátnou režiséra. Proč se to děje? Nejčastěji proto, že člověk trojrozměrného světa píše příliš nudné a stejné typy scénářů, které se jeho duši vůbec nelíbí. Duše sní o zajímavém životě se vzrušující zápletkou a nečekanými zvraty osudu, protože jen tak může zažít nové pocity, nové impulzy pro její růst, což znamená získat zajímavý a jedinečný zážitek. A jelikož ví o skutečném osudu člověka, o poslání, pro které byl stělesněn, pak, když požádala o pomoc vyšší síly, udělá vše proto, aby utkala krajku osudu této osoby takovým způsobem, kterým jde svou vlastní jedinečnou cestou a neplahočí se po dobře vyšlapaných kolejích a neopakuje standardní scénáře životů milionů lidí. Vím, že nyní se mnohým z vás pečlivě promyšlená a pečlivě zinscenovaná hra vašeho života rozpadá. Rozpadá se na malé kousky. Cítíte se jako malá ztracená část vašeho jednoho celku. Protože se najednou ve vaší hře objeví neplánované postavy. Vypadnou z ní tak těžko plánované scény a objeví se další. Zdá se vám, že vás někdo silný a rozhodn odsunul, odvolal z vašeho postu pro špatné směřování a překroutil vám hru života po svém. Ale ve skutečnosti tímto novým a všemocným ředitelem jste vy sami, ale pouze s novou úrovní vědomí. Sami
jste pochopili veškerou nekonzistentnost starého spisu a na podvědomé úrovni jste si pro sebe napsali nový. Takový, který vám pomůže zbavit se stereotypů zastaralého duálního života. Jít dál, vstoupit do rezonance s energií nové země a nového lidstva. Vaše vědomí již dosáhlo úrovně, kdy se stáváte svobodným tvůrcem svého života, nezávislým na názorech, úsudcích, obvinění jiných lidí a když už novým způsobem chápete své spojení s každým člověkem, kterého na své cestě potkáte. Cítíte a uvědomujete si už úplně jinak jeho roli ve vašem životě a vaši roli v jeho. Díky tomu tvoříte svůj život podle božského a ne lidského scénáře, přičemž zůstáváte hlavním hercem nejen ve své hře, ale také v četných hrách všech lidí, které potkáte. V některých hlavní postava a v některých jen statista. Ale teď, bez ohledu na to, jakou roli dostanete, budete ji hrát s talentem od výše vašeho nového poznání a božského chápání bytí.